Že na studium není nikdy pozdě a dá se studovat v každém věku, dokazují petrovičtí seniori. V rámci českopolského projektu Aktivní senior na hranici se na učebně od září loňského roku dvakrát za měsíc scházeli seniori, kteří měli chuť a odvahu učit se něčemu novému. Obdobný kurz probíhal současně i na polské straně. Samotný projekt byl rozdělen do dvou částí. První část probíhala od září do prosince loňského roku, druhá od ledna až do konce letošního dubna. A co tedy seniori všechno zvládli? Naučili se vyhledávat na internetu, co je zajímá, potřebné informace, hledali jsme třeba odjezdy vlaků, hledali jsme vstupenky, kolik stojí, nebo jsme hledali, jaké bude počasí. Potom jsme pracovali se složkami, učili se založit si novou složku, naučili se uložit do složky, naučili se přesouvat mezi složkami a na závěr jsme upravovali obrázky, ty nejjednodušší úpravy, jako udělat z barevného obrázku černobílý nebo ten obrázek oříznout do potřebné velikosti. V čem se liší výuka počítačových základů u mladých lidí a seniorů? Byli velmi pilní, zajímalo je úplně všechno. Snažili se dotáhnout každý úkol do konce a dokonce chtěli i domácí úkoly a to dnešní děti úplně o to nestojí. Součástí programu byly i dvě videokonference, kdy obě skupiny mezi sebou navázaly kontakt a porovnávaly si nabité vědomosti. Ta úplně poslední se konala v květnu až na závěr kurzu. A jak hodnotí kurz samotní účastníci? Nemám už třeba takové obavy z toho, že si něco pokazím, nebo něco takového, že tam něco zmačknu to, co nemám, nebo že už jsou na tom o něco líp, že už prostě ne, že bych byl nějaký fenomen v tím, že to ovládám nebo nějak tak, ale jde to. Naučila jsem se fakt toho hodně a učitelka na jedničku. No naučila jsem se hodně, abych vám řekla. Posílat zprávy, skypovat jsem uměla, tak to bylo navíc, že no a co, no prostě s těma obrazkama. Tak rozšířil jsem si ty základy, protože něco jsem už znal a jinak jsem spokojený s tímto. Moc se mi to tady líbilo, je tu výborný kolektiv, no a co si jsem se přiučila k tomu počítači, něco navíc, protože jsem všecko nevěděla, ještě všecko nevím, ale je mi to, jde to líb, jako, no. A je to tady moc fajn a je mi líto, že to končí. Byli bychom rádi, kdyby jsme zas mohli ještě pokračovat ještě trochu víc, protože za tu hodinu poznali jsme zas hodně věcí, ale ještě to není všecko. Ještě by to chtělo. Bylo to super, no. Mohla jsem se to, co nevím, tak jsem se připtala, paní učitelka mi to jako vysvětlila, takže takové, co já jsem potřebovala, tak jsem tu získala. No tak zaprvé jsme měli výbornou paní učitelku, výborný kolektiv, takže jsem chodil rád a jestli to bude pokračovat a vemou mě, tak budu dvojnásobně rád. Co jsem se naučil? Jednak jsem si utvrdil to, že ještě stáří neznamená sedět doma a nebýt u počítače. Přesto, nebo právě proto jsou mnozí kurzisté už teď rozhodnuti v počítačovém sebevzdělávání pokračovat. A již nyní je prý skoro jisté, že podobné kurzy budou pokračovat i v následujících letech. Z Petrovic u Karviné, Eva Jilková.